That's conspiracy. Ale víš co, ale je tady nádherný rozlehlej park. Ty stromy. Kdyby to byl Bartíček, tak by se mohl nabombat. Vždycky s takovýhle fotůčkou. To jsou ty cipřišovití. Zrafu obrovský. To jsou si cipřišovití. A prosím tě, ty, co jsem, oni žijou, oni rostou, jejich domovinou je buď východní, nebo jihovýchodní Asie, anebo Severní Amerika. Tady těch stromů, jo? No. Ty zeravy, nebo cipřišky. Ty cipřišky jsou podobné těm zeravům. My jsme se to učili den drogy, my jsme se to museli i to a to já. Ten už jsem poznal, že ten má ty šišky, šištičky, ten má takový podlouhý. Tak to je ten zrav obrovský. Sídlo českých prezidentů. Nádherný velký park. Ne, všude je voda. No, jo, ty jsou krásné. No, jo, to je krásné, ty ještě na konec. No, ty krásná barva tam metalíhová. Bílý, krásný, super. Tohle je nějaká zámecká jízdárna, protože tady jsou hlavy za náma. Kouknu. Takže my jsme na zámku v Lánech. Je to zámek běžně nepřístupný, protože je to
letní sídlo českých prezidentů a teď sledujeme nějakou skákající veverku. Měl to být historický skleník. Je to. Josip Plečník. Plečník se jmenoval ten architekt. Plečník.